Nacházíme se v kostele svatého Václava ve Staré Vodě. Máme zde takový malý, ale roztomilý nástroj od kralického varhanáře Ignáce Velcla. Dochoval se o tomto nástroji zápis na basové pištěle zde vzadu, že nástroj postavili pánové Ignác Velcl se svým synem z Grulichu, což jsou králíky. Je zajímavé, že Ignác měl ještě syna, o tom se literatura nikde nezmiňuje, nicméně o jeho činnosti už není žádných zpráv. Jinak Ignác Velcl patřil poslední generaci rozvětveného rodu Velclů, který působil v Králíkách přes 150 let. A působil tam paralelně s ostatními varhanáři, jako byl Halbich, Josef Štrojsl, František Pumlauf, Franz Kacer. Byla to taková velká manufaktura, bylo to ohromné centrum, které dodávalo stovky varhan a mnohé z nich se zachovaly. Dochovalo se i řada významných nástrojů od tohoto stavitele Ignáce Velcla, například největší jeho nástroj v Teplicích nad Metují, v Mnechanicích, Výprachticích, Kocvířově, Vítězné a tak dále. V Počtejně samozřejmě, ještě jsem zapomněl. A jinak spousta jednomanuálových nástrojů podobných, jako je tento. Jsou to nástroje velmi úsporné, mají v pedálu krátkou oktávu, tento má dokonce jenom 12 tónů v pedálu, které pak repetují, takže když přehrajeme. A zase to jde od C. Na tu liturgii to bohatě stačí a ušetří se spousta místa i ve finále peněz. Nástroj byl v minulosti přestavěn jen jednou dispozičně a to, že místo mixtury byla dosazena viola 8, která se zdála pro liturgické potřeby potřebnější. Jinak se nástroj dochoval v podstatě v původním stavu, až na to, že byl velmi stráven červotočem, zejména dřevěné píšťaly, a řadu desetiletí byl mimo provoz. Až díky tomu příspěvku z krajského úřadu bylo možné zahájit jeho obnovu, a té se ujal Ivan Červenka, který zhotovil nové dřevěné kopuly, kopula 8. Takto.